Ahoj vás, přátelé, páté pokračování z druhé série této super pecky Strandit Aliáni. Já jsem zase nekouk na čtyřku na komentáře, protože to zase natáčím skoro po, i když, pozor, lžu. První výjimka z této série odehrál jsem poctivě možná měsíc v offlineu. Jednu bitvu jsem absolvoval, protože jsem si řekl, musím tady trošku tu konstrukci tady toho bazmektu, no a taky jsem docela těch 500, myslím, že jsem se učil, jak bylo mi 4000, tak voilà, 500 jsem v offlineu udělal, dneska uděláme doma dalších 500 až 1000, ale ne, já jsem dneska už vím, co budu stavit a vím, jaké jsou plány, takže dneska budeme hodně stavit a budeme dělat konečně zázemí pro naše občany, protože už jsem si tak nějak vysnil, nebo už vím prostě, jak to tady chci, aby to asi fungovalo a jak to tady bude to složení probíhat. Tuž vás vítám, samozřejmě hledíky, sestřelíme ťavu, protože takoby masa není nikdy dost, pojď, dej jí, hele, jedna sniperem a mis, pojď, se dostane z kruhu, dobře, no, easy jak sushi, hned to bačnem a pokračuji v tom, co si dělal, takže díky za vaši podporu, přízeň samozřejmě, které se dostává u Strandit. Já jsem taky, aktivity jsem tady trošku dal, aby ten tailoring, přece když se kouknu na ty hadry, už vidím, že nám za chvíli budou chodit nahý a hlavně je potřeba už tady fakt dělat ty budovy, já mám v tomhle, jsem z toho sám nervózní za vás a mám fakt strašně velký zkus, čili to dneska to chci prostě dodělat, nemyslím tu stavbu jako takovou, to se mi asi předpokládám nepovede, čili tady bych ještě mohl zamajinovat, ale minimálně už jakoby to zázemí, aby oni měli kde bydlet. Říkal jsem, že jsem dal jednu bitvu v offlineu, přišlo 6 těch zelených meruněk, kůňkavek těch a jeden ten šváb, tak úplně bez problémů, ale zase přišli tentokrát tady odsaď, tady je to ještě stále hluchý, ale to já vím, na tom ještě budem pracovat, ale nechci je úplně zatížit, takže to zatím nechávám takhle a jak říkám, to zázemí, tady dneska uděláme první místnost, kdy my uděláme ty postele, protože jakoby takovou asi kamenou postel, tady prostě ta kamena, syntetický leather fabrik, těch máme nejvíc, takže dáme tady fabrik, hele, a dáme, přeš, jak to udělám, uděláme teda, jedna postel by byla takhle, úplně v klidu, a druhou postel bych klidně dal, kamenou postel, tady by pro dva by to bylo logicky, to znamená, tady ještě to uzavřu, já bych tady chtěl udělat takovou chodbu, jak je to daleko, tady to už je pod střechou, jo, tady to ještě máme střechu, myslím, takže tady ta místnost by ještě takhle fungovala, to znamená, teoreticky, když bych to dal semhle, tak by tam měli mít oba i dost prostoru. Pokud teda jakoby vypočítávám správně. No já když to teď takhle uzavřu. Ne, což bych jakoby úplně v pohodě. Akorát zase to je blbý, že oni zase se budou rušit, že budou procházet tou místností. Když takhle udělám chodbu, tak už to bude hodně ošizen. To bych musel udělat chodbu jedině třeba takhle. Ale to už mi přijde fakt jako ošizen. Tak zase by tam mohla být skříň a takovýhle věci, což by možná nebylo, ale tady ten chudák už by měl takovou místnostku v podstatě o ničem, no. A tak na to spaní, ty brďo. Jakože cože? O co komu jde? Jsem to měl spíš asi rozdělit a tady vlastně můžu ještě takhle táhnout, víte, takže já jsem to měl udělat takhle a takhle. S tím, že tady to je teda zbytečně velký, takže tady to takhle upiluju. Kenkl, kenkl. Kenkl, kenkl. A dám to akorát semhle a bude to úplná pecka. Podle mě. Když to dám takhle dolů, tak mu to zvětším, ne? A o to mi šlo. Zvětšil jsem to, nebo jsem byl na stejném místě? To bylo asi na stejné, protože on má tady raz, dva, tři, tak aby měli oba tři. Aby to bylo prostě stejná místnost, takže jsem to postavil prostě stejně a špatně, dobře, já frajer libovej. Hele, zbytek prostříhnu a zruším, protože nic jiného dělat nebudu, teď chvíli zase budu čekat. Ale první takový zásah do naší budky. Počkej, co jsem to tady postavil. Takže takhle to má být. Tak. A ještě si bude, jestli ta střecha, ale ještě není dostavená, ale to vůbec nevadí. No a tady bych teda musel tím pádem dát dveře. Úplně nějaký obič metalový. Boom. Ještě bych jedny musel dát samozřejmě. Ale. Semhle. Boom. No a pak ještě bych dal jedny. A to bych dal třeba jenom ty ze skrepu. Ale jedny. A hned bych to semhle. A tady bych dal takhle hned. Hned vedle, ať to... Ne. Tady bych to dal hned takhle. Tak. A postelí, oba mají stejnou místnost a tady hlavně bude prostor ještě na nějaký šatní skříně a takový, což bych mohl už rovnou udělat teď. Když se podíváme teď na ten storyček, já tu mám, že jo, skříně. Metalový,
Jo, ale to se sem krásně. Krásně vyjde a bude tam moc i si něco dát borec. Tady bych dal to samý. Metalový storage, kde to je storage metal. To zase bych dal tady nějakou do obejváku. Tak říkajíc. Tyho, to dej sem na ten kamen. Najednou to jde, tam to nešlo, tak to je bombice. Si zaplítvám ten kamen. No, plus samozřejmě nějaký třeba ty nástroje, že jo. Ventilace, to je základ, to je musíme dát takhle na dveře někam, nebo kam se to ventilaci na dveře dávalo sem, myslím. To nejde. To nejde. Takže ventilaci někam takhle. Takhle ven. Určitě. Počkáme na další útoku. Respektive, já už tady mám zavdáno, hele, ještě to skopíru tady na druhé straně, aby totiž tady měli taky další dva nocležníci. No, my tady transportu jsem to trošku oddělil, ale trochu si vzal kalohoty Samantha. Na převlečení malinko jsem to tady upravil a ten storage. Jinak ještě bych chtěl tady, ano, ťavu, kolik máme jídlo celkem, jakoby dost, to bych asi neřešil. Tady možná nějaký harvest toho syrupu. Přece ten syrup taky není zas tak špatný. Salvaging, scavenging nic taky udělat nebudu, tady to ještě taky potřebuji dodělat, ale tím zatěžovat nechci a jde to dobře, hele, už chybí jenom 3250 v uvozovkách, ale podívej se, jak jede Connor, ti brdo, to tady staví, jak... No, tady už to taky je zavdaný, hele, ono se to nezdá, ono to pomaličku půjde. Tak, já nechci to zapomenu minovat, to znamená, teda ještě vymajnu tady, co se dá z těch zbytků. Tady je dobrý minováníčko, no tak to co nejblíž u tohohle. Přesně tady. Co nejblíž zde, no. Krista. Hotová. No, spadla do sirupu, ty byl. Epilepťák. Doufám, že někdo zachrání, nebo se probere, jak seš na tom, Kristo. Epinis, no, to se nedělá. Já bych byl tuze nešťastný, když se tam takhle složil. No, už jde pro Kristu. Já jsem přemýšlel, jestli ještě nemám sestřelit nějaký ťavy. Dokud je čas. A chtěl si, jo, tady jdeme teda na stavbu, tady další místnosti. A tady je to teda na dvou, OK. O na třech respektive, takže tady to chci až semhle. Závěr asi bude stačit zde. Víte, už to staví se za... To se ještě ani nerozhod a Connor už mi to tady... Čekaj, ty hudební nástroje taky. Ale pro nás je důležitý aspoň takhle. Tam už to nejde takhle, ten jeden nejde. Ale já vidím, že tam... Ne, nejsou, aha, tak jo. Tak bych to musel udělat tě pádem takhle. Jako místnost, což... Uvidíme, jestli to je střecha. Když to je střecha, jak je to cajk. Kterou jsem použil tu stone, víte tady. Počkej, že bych tu udělal, co je tady, to nedodělané, či? Udělat první. Tam to předtím šlo spojit, tak proč to nespojit takhle, ne? Tady bych pokračoval takhle. No a tady jenom jednoduše. Myslím si, že mám vyřešit, no. Ha! Ukaž. Opíš. Zastřešená místnost úplně suprově. Teď to zase jenom trošku rozdělit, aby oni tam mohli chodit. Je to i na souměrný, nebo to přečnívá, ne? Je to souměrný, ty skály, to je dobrý jak blázen. Tady pak to budu využívat na veřejný prostor, tady ještě chci dát schody potom nahoru. Trošku se z toho vidím docela. Myslím si, že se to rýsuje. Tak, valte, takže tady, počkej, jak to tady rozdělíme. Tu místnost, to znamená zase dva, aby tady bydleli. Dveře budou tady, to znamená chodba by mohla být nějaká chodba, ne, to se rozdělit. No tady bychom to mohli tentokrát, protože tady to je úzký, že jo, to nemá ty tři, tak bychom to mohli udělat takhle, že bych vyloženě, počkej, tady budou dveře, takže bychom to udělali, to by měl jeden místnost, ne, to si myslím, že by bylo docela v poho, ale bychom to spíš udělali jakože takhle a takhle. To je moc, tak takhle. Wood fence door mi tam rozbíte, darebák. Takhle. A takhle, ne? Tím pádem on by tady měl celou pěknou místnost pro sebe, když dáme na to, že bychom dali zase
vyjde. Tak, krásně by se zamešel, to je ono, semhle hele ta postel, sice bude u kamene, tak ho tam bude možná trošku chladit, ale to vůbec nevadí, podívej se ten prostor kolem, kolik získal. No a to samý by mohl mít borec, borec ne tady naproti přes zeď, ne? Ten se tam nevyjde, protože by neměl kudy, ale to vůbec neva. Tomu zase naopak bychom ji teda mohli dát tady dolů, ať se neslyší jak chrápou. A máme pro čtyři, máme pro čtyři. Tady bych dal takhle skryt metalový dveře. Tady bychom dali taky skryt metalový dveře. Asi teda semhle bychom co nejvíc místa ušetřili potenciálně. A tady opět metalový dveře, třeba semhle. No, pak ventilací, nějakou tušetní skříň zase, aby tam měli. A máme místo pro čtyři, ale jak vyřešíme 5. a 6. potaženo, půjde potřeba ještě jednu místnost pro hosty eventuálně. Tu připravíme možná na druhé straně. Tady někde by se taky klidně jakoby dalo udělat místnostka. Tady kdyby se to ještě rozšířilo trošku. To je asi plán do budoucna, tady mohla být místnost pro hosty, až to tady budeme slepovat. Tak bychom se na to mohli podívat. Jo, tak jestli jsem spokojen. Doufám, že oni taky, teď tam budu muset přestěhovat ty věci. Počkáme si ještě na ten útok, no storage space, no storage space. O tom vím, to taky budu řešit, to bude hned jako další, ale musíte být trpěliví. A research electronic crafting, hele, můžeme workbench 2 dát, dobře mi. Jaj, 6 a 2. A to si myslím, že furt hodně slabý. Za mě teda. Zajímavější, ale slabý. A počkej, takže ten research bychom vlastně mohli posunout na ty větrné turbíny, konečně. No to víš. Tak já potřebuji ty čipy taky. A kde jsou, počkej, co ještě potřebuji na ty turbíny, ty elektronický. No počkej, to jsem teď vyzkoumal. Jo, produkovat, najít a neprodukovat aha, jasný. No tak bychom mohli ty CPUčka zatím. Pulzní rajivky, no to bych asi taky. Myslím, že na to stejně budu třeba ty CPUčky, že mám to jakoby jedno s druhým, ale vzhledem tomu, že ten research nám jde fakt rychle. Jo, budeme slavit asi, já myslím, že nám přijde nový člen, pro boha. No doufám, že celebration nebude. Kde jsou ty broučáci? Jej, oni se tak, no tak to je bomba, ještě jsem měl takovýhle štěstí, že se tady spavnuli, počkej, ale tady bude zde. Prouze z hora. Tak pro mě nejdůležitější konor, ten je kde, tady, ten zrovna jí. Draft. A pojď. Hopla, luxusní, ty braky likviduje. No tak ta sniperovka nemá kam a jak. A nemusím ostatní používat, je úplně v klidu. Kde je zbytek? Ještě tři. Tam je dobrý, že se pobili, no, tady to bychom mohli bačnout. On jde po té, že jo? Po Kenovi, který majnuje zbabělci. Pizza. Dávej, znova. Boom. Vyřešeno. Undra v konor, jakoby kolik ještě vydrží ta konor, ta zbraň. Opravdu klíčová, tě. Tak, celebration a tak dále. A co se říkal, že ještě hlavně potřebuji 3000 misnout toho kamene. Což celkem jízdí. Akorát jsem si ho vymajnoval tady všude okolo, no to je taková docela, tady jeho vela. To bychom mohli, no, minovat, ale... Ale myslím si, že to je zbytečně daleko, zbytečně. Lepší salvaging, scavenging a podobně, ty. Nový rok, máme tady celebration, jdeme oslavu, hele, nám chybí 2006, a pakže to nepůjde. To tady ale já si myslím, tam dal nějaký ty jackety a podobně. Jak na tom research, no, ten jsem trošku teď zanedbal, protože jsem je malinko zavdal prací, ale zase pecka, jak mi to hezky rozdělili a... Tak už máme ten... Proč to ničíš, teď jsem to postavil. Tady jsem dal Conorovi teda vyspal. Zatím jsem ho tam spát ještě neviděl, on to psal totiž achievement. Ale to je rok totiž tady v poušti. Sleeping.
Konory kde? Konory jí. A jde spát. Zbytečně, že tam bude líst po šebříku, no tak hej. Jo. Old equipment? Jaj, Bodky, ale bodky dělám nějaký, ne? Do bodky, do robotky. 0, 0, tak se nedělám. A jak se neděláš bodky? 4, no, jako... Jasný, chápu, no my to furt bereme a... Ty to potřebuješ držet po 4, kalhoty taky. Thunderstorm. Tak tady bychom mohli dát postel Emelin, ale musíme tam dát zase ventilaců a okno. Okno, malinký. Musíme mít žádné velká okna. A tady asi, ať naproti koridoří. No, pak ty... Co to čekám na ty turbíny? Au, ale ještě tady ty brdek, jsem to tady postavil chytře. Takže nikdo nedostal přímý zážeh ani zásek. Vaření v cajku, tam to furt jakoby držíme, stíháme. Mají co jíst, má kdo co jíst. Jakoby jde to podezřele dobře zase. Počkám ještě na nějaký útok ze zhora. Z vrchu. Ale nemůžu nic říkat zatím. To ani nestíhají spotřebovat, protože se tady má ještě z loňska ten. Korotet, už se nám to tady zkazilo. Pneumonia potřebuje. Potřebuje ty, jo, už ji dává. To je dost. Ještě jsme si nějaký vyrobili. Ty antibiotika mě netrápily třeba první sérii vůbec, ale tady by mi to byla skoro moje smrt první. Ale to bezpečně zatím. Tak, construction floor, hele, už se dostáváme na 2000. Takže já si myslím, že v podstatě hotovo, tady totiž ještě budu teda dávat. Já uvidím, jak to udělám, ten centrál. Mě spíš o to, jak bude ta střecha rozvětvená. No to já to prostě potřebuji mít dostaven, bez toho na to nechci vůbec hrábnout. A tady budeme někde ty větrné turbíny. Předpokládám, nebo tady si dám na druhou stranu, vůbec netuším. Čekám taky, že by měl přijít útok. Každou chvíli. A myslím si, že jo, počkej, jak je to tady, elektřina. Power cell generátor, ten mi se nelíbil, ale. Ten je zbytečný, to je zbytečný ten power cell stavět a ten research teď moc není, protože Ken nemá čas, no. Ale to je v pořádku, to je v pořádku, dělají to dobře, byť pomalu, no pomalu je druhý rok, ale tak jako zase v klidu. A to minování, no bych chtěl co nejbližší, že ty kamínky prostě ze země nerostou, rostou jednou do roka, to je málo. Třeba víc kamenů pro náš život. Nějakou tu ťavu ulovit, mohli bychom taky, mám tam fruit, ovoce, kraviny, ale že já nechci prostě zaměstnávat, no stejně jako bych mohl scavengeovat a salvážovat, ale prostě počkáme, budeme postupně dělat, není kam spěchat, nic se zatím neděje, počkáme si na další vlnu, Blood Moon, a uvidíme, jak se to bude jevit. To jako zpracovali? Ačkej, bychom mohli využít a možná je tam mít střískat, ne? Než úplně sežerou. Jo, když já nejdu zlo... to je taky těžký. Tak. Konor chcel se musel vyřešit, to je zabiják prostě. A Emily by se měla jí hýlit.
Tady jsem chtěl jenom tady, když už to máme u baráku, že jo, tak přece to maso, ono se to prostě hodí. Co si budem povídat? Tak, ty sedí léčit. Jde pokračovat. Vy jste koukali zbytečně a vy taky, jo. Klasika. Klasika. A to nebyl to boss fight, no a to nevadí. Já mu přijde totiž teď, protože jsem takhle byl to, no, špatně rozehrál. Jo, konečně boty vyrábíme taky, nebudeme chodit bosí, tak to je špička ledovce. Tady ještě musím udělat totiž tohle. Já to totiž vyřešil. Tady bude takové centrální náměstí, to znamená, tady budou schody všude a nahoře, a kde jsou schody tady? Stone, tady. Přesně naproti. Boom. A pokud vyjdou, tak by měli být i tady. Ale to nevyjde, sakra. No tak jinak, tak to uděláme takhle, Kenko a zbouráme Deconstruct, tak. Tady to snížíme, hele, tady to on deconstruct, protože já potřebuji tady, aby oni mi tady procházeli. Takže počkej, tady uděláme jednoznačně vyšší, říkám. A jak se to nejdete? Jo, to je max, on je to vlastně, jo, už jsem doma, školiče to trvalo. Už jsem doma, já nemůžu tady udělat. Jasně. A tady jsem doufám, že jo. Počkej, buildings, ty jedou, já to bude nestíhám, podívej se. Takže tady já budu používat. Ne. No. A boom. Takhle jsem to přesně chtěl. Teď je to dokonalý. A boom. Vypadám, že se dostanu nahoru, že jo? Bude to taková... Akorát tady teda trošku... Nevím, jak budu přesahovat nebo dosahovat. Tady to chtělo celý snížit. Radikálně. To znamená Kenko. Tady bych to udělal prostě jednoduše. Špatně. Prostě to spojím. X. Bude to takhle, tak. Tím pádem tady bude mohl být schod, takže to bude průchozí a máme, vyřešíme. Aha, už jsou tady. A tentokrát jenom 11 těch robáků, takže to je veliké málo. No, tak to je cajk, hele. Tady koukej, jak to tady frčí. Jak se tady konstruuje, jak to tady máme vyřešené. Tady ta podlaha, ale já bych tady mohl začít dělat nějaký ten. Nebo ještě chvíli nechám, ať si to tady chvíli vyřeší a proskylí nám to tady malinko. Prosvětlí. Tady ještě bych teda mohl dodělat tohle ještě teda, OK. Když jsme u toho, tak ještě teda využijem tady ten potenciál. Myslím si, že to je ono. Nebo utráme takhle, ne takhle. Xkem to zvedneme. Kolik? Možná bude. Tak dobře. Tak, Konore. Kde jsou vůbec animáci? Ty nejdou mi po. Ne, oni jdou takhle. Je, tady jsou ty. Nestřetnete se? Asi ne. Oni zdrají. Tak jo, tak počkej, Konore, Emilín. Nechoď minovat nikam, pojď si takhle stoupnout semhle. Connor Construction Floor až teda jindy. Oni jdou i odsaď, Tak a pojď střílet. A to jsem tam teda běhnul, jak opravdu. Ty by si pomohl, Kristo? Kristova noho? Tady jdu další. No, a je po všem zase. To jsou souboje o ničem. Ale dobrý, ještě že tak. Easy.
Easy. Undraft a pojďte se zléčit. Všichni jsou undraft? Krystální undraft, Krysta už je undraft. Tak, painting testament a tak dále, hele, šoupneme to. Počkej, tady jsem teda chtěl dostavit tohle, tuhle souměru, tady já nevím, tady je to nějaký asi seklý, tady oni mi to asi nedostaví, předpokládám, nebo tady tak nějaké divné, ale uvidím, než to nechám. Tohle asi navazuje. To nám takhle je to vyřešen. Tak a tady by taky nikdo neměl projít. Je to teda o dost vyšší. A, dobrá, já to teda snížím, vypadá to divný. Lepší. Je to sice furt vyšší, ale o dost lepší. Ještě je to o jedno šouplý, ale to taky nevadí, to taky vůbec nevadí, aspoň mám prostor, protože tady oni by procházeli. Tak, nějaký ten mining. To myslím, že furt probíhá, ale hele, nás bývá jenom 1900. Myslím, že je super, co stáváme tady. Já když jim to tady a ten salvaging a scavenging bychom taky mohli. Tady to taky zminujeme, to je kousek. Myslím, že jsme v pohodě, hele, tady jsme taky mohli dát mining. No, najednou to jde, hele. Já proč jsem nedal? Tady. Zabijáku. Research s reální hofí, hele, bude asi další útok. Dneska to zapíchneme, bylo to, jo, teď už ty turety konečně, a když půjdeme ještě dál. Ty turbíny furt nic, ten oil extraction asi dáme, ty zbraně máme, elektrický smeltování. Ty CPUčka asi si myslím, že, jo, ty už tam taky máme jako na dvojice. OK, led balónem. Hele, konkrét fontrifikat, jo, ty tam taky myslím nebyli, čo veče. Dobrá změna, tak jinak, hele, pevnost se staví, pevnost vypadá, že bude, což je super. Antibiotika, lékárničky bych ještě trošku jakoby dodělal, ale už konečně, hele, budeme moct říct, že ten náš sofistikovaný hrad je hotový. 15, já jsem tady ještě vylepšil, tady budeme dělat místnost pro hosty, tak jsem to trošku rozšířil, což ještě budu asi dělat. Ale základ je hotový, což mi stačí, a příště už konečně tam přestujeme všechny věci a uděláme tam nějaký to zázemí a pořádné věci. Já teda ještě čekám, jestli nepřijde nějaký ten útok, ale vypadá to, že ne, všichni spí, všichni v pohodě, tady. No, tady on vtípe, ty chodí pro to dřevo strašně daleko, no, to se dá dělat. No, a jinak je to připravený k použití. Hele, tady jsme udělali kompletní skoro bariéru. Jakoby jde to dobře. Máme místo, space, storage, to je všechno mi známo a jasný. Tak je to, takže pátá epizoda budeme moc asi ukončit. Myslím si, že celkem v pohodě, jídlo, všechno držíme se, jakoby. Což máme, to jsou ty CPUčka. Já už bych šel taky na ten salvaging a scavenging, no, ale prostě musím ještě počkat, hol, to se nedá, tam se nedá nic dělat. I ten tailoring, ale to oblečení, ty byly, to jsem mraky rozjel, to bych klidně mohl zrušit. Takže na zí bychom taky chodit nemuseli, když se na to takhle podíváme. Nothing, ale má aspoň takový nějaký základní věci. Samantha, všichni v oblečení, ty byly, to je jakoby super. Bundy, všechno máme. Konor, no vidíš, Konor tady, ty brdo, jede tu podlahu. Kameny dochází, kameny. Tady chybělo, že to je strašně daleko. Co mám dělat, když nemám? Tady už se taky nedostanu dolů k tomuhle jen tak. No, musím to prostě dostavit, no, ale myslím si, že už je to, jak berser, jo, mi tady ničí, ty bro. To je zabiják. Zase když to vemu, ale dodělali jsme dvě místnosti dneska. Zavdali jsme elektriku. Máme research rozjetý, jde to prostě dobře, odolali jsme nějakému tomu útoku a už se budeme blížit možná k nějaký ty
zbraní a nějakému tomu zázemí tady udělat nějaký ty mini pastíle, já to ještě nemám. Trapky bych to mohl určitě nějaký udělat. Pak je eventuálně nějak rozdělit. Spíš chtěl udělat asi jakoby takhle táhlý asi spíš. 150, jo. O, to ještě takhle udělám, tak to než projdou, tak je sniperem zatím ustřílíme. Ale já potřebuji spíš, abyste mi dělali tohle z toho, takže já to asi zruším. Protože přeci jen, sice skrepu mám dost, ne harvest, bože, tenko. Tak jo, takže díky za náš čas, mějte se krásně, šestka, ale už se natáčí, už to snad bude trošku veselější, ale zatím odolávám, no, co mám dělat, no, když to takhle je, tak to tak je, z těchto místností mám radost a tady celkově to bude ještě vychytený, doufám, že to tady bude vychytený, takže jo, tak se mějte fajn a zdarec u další epizodky.